babička zašla do spíže a povídá. Nic tam není. Ani jedinej hrášek, co rázne. Dědečku, neměli bychom jít na trh? To je dobrý nápad. Jdem se nakoupit, aby jsme měli něco blízu. Uvedem ti budulínku hrášek. Ano. Děkuju. Za chvíli se vrátíme z trhu. Je to neotvírej. Ne. Babička na to a mezi tě slab se výzvali. Budulínku, dej mi hrášku. Mama jsem chtěla odsázku. Ne, děda se za chvilku vrátí z města a jestli otevřu, budou se zlobit. A můj kolem toho. Ne. Tak kolem jednu. Ne. A tak Liška ho tak dlouho přehnul, až budulínek šel otevřít. Tak pojď. Liška vlezla do žazy a byla hráška. To je ale dobrý hrášek. Baba vyjde na odsázku.
pytel. Ahoj, budu líst. Ahoj. Takhle musel na vás. Já jsem taky rád, a ostal. My jsme taky rádi, že jsme tě našli. A já se půjdeme se. Tak a zazvonil zvonec a pohádek konec.